Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším dílem Zeri Stellaris z nového DLC Overlord, ve kterém hrajeme za Zerianskou teokracii. A já jsem bohužel nestihl díl natočit před streamy, nebo mezi streamy, protože sobota, neděle jsou streamy večer na Twitchi a většinou, nebo snažím se mezi tím natočit video, aby i tady lidi, co sledují převážně na YouTube, měli šanci taky něco vidět. A teď se to bohužel nepodařilo, nebyl čas vůbec, byl jsem pryč, takže se toho událo od naší tady poslední návštěvy na YouTube Zerianské teokracie, se toho událo opravdu hodně. Dvě války se udály. Ano, přišli jste, celou dobu sledujete, jak neválčím, a pak nakonec nevidíte, jak válčím. Takže můžete vidět, je to uložený normálně na Twitchi, jsou tam záznamy, můžete se podívat a zhruba za měsíc, až se k tomu dokopu a dostanu, a než vydám všechny ostatní záznamy, tak to bude i na druhém YouTube kanále se záznamama. No, dvě války se Zakplotem a Lolehandrou, já jim říkám Lolehandra, takže budeme říkat Lolehandra, se to líp vyslovuje, ty čtyři souhlásky tady po sobě jsou fakt otřesný, ale dvě války, uzmuli jsme jim velký kus území, v podstatě tohle celý takhle, tohle vlastně, jo, tohle, tady byla naše, tohle, tahle soustava a tahle soustava byla naše a pak to šlo sem. Ale celý takhle, to jsme jim uzmuli, a teďka v druhé válce jsme jim uzmuli tohle, až sem. No, proč jsem to hlavně chtěl? Protože jsem mohl otevřít L-cluster, což je taková soustava nebo sektor, řekněme, mimo hlavní galaxii, kde se nachází spousta zajímavých věcí, třeba tyhle nanity, který můžete těšit a pak se dají využívat třeba k ediktům. Nanit Accutators. Přidává 10% research speed, což je, ono to je fajn, já mám bohužel ale jenom příjem plus 2. Ano, a on to stojí 9, no tak to bych byl v minusu slušně. Jedna věc, druhá věc, se to dá využít ship designer, když si dáme novej design tady lodě, třeba tohle to je asi jedno, ne, ono to je v Ačkách vlastně, tak tady, tak můžete mít night repair systems, teda musíte porazit prvé toho guardiana, myslím, že to je scrapper bot, scavenger bot, nebo jak se to jmenuje, a myslím, že z něho to dostanete, mám také pocit, že jo. Myslím si jistý. Scavenger. Možná to ten scavenger bot. A to, co to dělá, je, že to opravuje loď. Denní regenerace trupu a pancíře. 1,5% a 2%. Jo, ale stojí to 0,9 nanitu, takže potřebujete nanit. Na trhu se, mám takový pocit, nedá koupit nanit. To se na trhu koupit nedá, takže ani prodat evidentně, takže to musíte mít, musíte dobít ten L-cluster a musíte porazit scavenger bota, abyste tohle měli. No, takže to se událo, nějaký achievementy jsem dostal, dále se událo to, že máme vazaly, konečně se můžeme podívat na vazalskou nějakou mechaniku. Tahle hra bude asi převážně zapauzovaná, protože když to odpauzuju, tak mi se tady začne dělat bordel. Počkejte, tak zkusíme něco udělat tady. Já jsem dobil spoustu planet, spoustu osad planet. Mám v podstatě dvojnásobek populace za ty dvě války. Výhoda xenofilů, nebo xenofilních říší, když dobývají, tak je to, že ty populace vy nevybíjíte. A máte je, zařazujete do svých vlastních řad. Problém ovšem je, že Zakploti se povznesly na roboty. Takže jejich druh hlavní jsou biomorfové, což je robotická forma života. A my jako spiritualisti tohle nesnášíme, takže mají servitude práva. Já jim nemůžu navrhnout, aby se asimilovali do naší, jo, mohou nám jenom sloužit roboti. Takže to je problém. Proč je to problém? Protože jako roboti mohou pracovat jenom na určitých pracovních pozicích. To znamená, třeba tady na téhle planetě máme 11 nezaměstnaných
budeme jim říkat všem roboti, oni to nejsou úplně roboti, jsou to biomorfové, jsou to, je to organická forma života, která se vyvinula v robotickou formu života, ale pro nás jsou na stejný úrovni jako roboti obyčejní, který si vyrobíme. Takže mám tady 11 robotů, ale mám tady 9 volných pracovních míst, jenže ty pracovní místa, jak vidíme, tak jsou v těch dvou vyšších sférách, to znamená ruler job a specialist job. Ruler job, to je ta nejvyšší pracovní sféra, to jsou tělenství zlatý, pak stříbrný. A tam oni pracovat nemůžou, tyhle si roboti. Oni můžou pracovat jako workři, jako obyčejní dělníci. Jo, takže můžou dělat úředníky, klerky, můžou dělat techniky, můžou dělat těžaře, farmáře a můžou pracovat i jako v některých těch specialistech, v těch pracovních pozicích jako specialist job. V některých, ne ve všech. Můžou pracovat jako těžaři, nebo teda tady zdravotníci, těžaři plynu, ty baviči, okay. Nějaký, by mě zajímalo, jak budou říkat vtipy na pódiu, ale dobře, asi nějaké jedničky a nuly, aha. Šla jednička a potkala nulu, aha. Viděl ten nulou, aha. No, nic, okay. Policajti a tady ty artisani, kteří dělají spotřební zboží. Co nemůžou dělat, můžou dělat robot, vyrábět roboty další. Co nemůžou dělat, jsou třeba kněží. To dělat nemůžou. Stejně tak nemůžou dělat výzkumníky. Jo? Takže, a na ty nejvyšší pozice. Takže tohle dělat nemůžou. Takže já mám teďka třeba tuhle planetu, Pulklak Ovok, kterou jsem dobil, kde mám 50 nezaměstnaných populace, která nemá co dělat. A mám 33 volných pracovních míst, kde ta populace nemůže pracovat. Takže co se dá dělat? Dá se dělat to, že vy z vašich původních planet vezmete tu vaši populaci. Vezmete tu vaši původní populaci, třeba tady Jobet Prime. Můžeme vzít svoje populace, které mají normálně plný práva a můžou pracovat jako všechno. Přesuneme je tam. A vezmeme tu naši populaci z pozic, jako jsou klerkové, to znamená z těch nejnižších pozic. A jakmile je vezmeme pryč, zaměstnáme je tady jako vědce a ty kněží a podobně, tak tady zbydou volí pracovní místa klerků. No a tam přesuneme tyhle roboty, které tam můžou pracovat. Jenom tady nastává takový drobný problém, že na té planetě, na té nový, ten Pulklak Ovok, ta planeta je savana a my potřebujeme kontinentál. Takže my máme pouze 60% habitability na té planetě. Což ta hra furt bere z nějakého důvodu jako zelený, i když je to strašně pitomý, protože na té planetě máte, ta populace má nějaký pocit, že je o 40% nižší výkonnost a o 40% vyšší náklady na údržbu, což je strašný. Ale z nějakého důvodu ta hra to bere jako OK, takže lepší vypnout si myslím migraci asi a kontrolovat si to sami. No, takže to je problém. Ale já nemám tolik populace, já mám nějaký populace, nějaký rasy, které můžou být na savana světech, ale ne, rozhodně ne všechny. A nebudu tam dávat populace, které mají jenom 60% habitability. To tam dávat fakt nemůžu. Já zruším tyhle ty budovy a postavíme tady něco, kde ty lidi budou moc pracovat. Něco, kde je hodně pracovních míst. Pravděpodobně tam dáme komerční zóny. Dáme tam komerční zóny, protože ty vytváří tři pracovní místa pro klerky, pro úředníky a jeden merchant job. Tam můžou pracovat roboti. A pak se to upgradeuje dál a to vytváří hodně pracovních míst. Co dál vytváří hodně pracovních míst? Jo, dále s těma nanitama. Se vám umožní odemkne tato budova, nebo výzkum tyto budovy, pak to vyzkoumáte, máte tuhle budovu. Transmuters, za jeden nanit a 5 energy kreditů budete dostávat 2 mouty, 2 plyny, 2 krystaly. Což je fajn, asi ze začátku. Ten L-cluster byste měli otevírat dřív než v roce 2427. Já myslím, že kolem 2320, 50, něco takového, možná je to asi lepší, ale ono záleží, když se vám to podaří, no. Tam je asi nejvíc pracovních míst, kde oni můžou pracovat. Asi jo, tady jsou prísti, tam nemůžou pracovat. Telepati taky nemůžou pracovat, nemůžou dělat telepaty taky.
Farmáři, a že jídla máme taky Habakuk. Tady jsou dva obchodníci, ale to už se nedá upgradeovat. No nic, komerční zóny. Oboje přeměníme jako komerční zóny. A asi ty výzkumní tyhle ty baráky tady předěláme na komerční zóny. Já potřebuji zaměstnat tu populaci. No a na ostatních planetách, co to jde, je potřeba stavět všechny distrikty okamžitě. Teďka teda nedělám, ale... Jo, okamžitě postavit co nejvíc distriktů. Respektive pracovních míst. Pozic, kde můžou pracovat ti obyčejní dělníci. Já jenom nechápu, proč ten počítač staví luxury residencies, když má strašně moc housing. A stejně to nemá... stejně má prostě strašnou mezeru tam, nebo má strašně místa. Stejně staví luxury housing. To jak staví počítač, to se fakt zlepšilo. Musím jako uznat, že se to, ano, zlepšilo se to. Ale furt to není rozhodně ideální. Tohle to přeměníme na mining. Mám tady mining? Nemám tady mining. To je zbytečný industrial. Tak. No, tady máme 17 volných pracovních míst. Což jsou hlavně, ale tady jsou klerci volní, tady mají klerci volní. No vidíte, to sem to můžu přesunout. Tak, tady mám 6 volných pracovních míst, savana svět. A ještě vytvoříme další, tady bude další, tady vznikne další pracovní místo, tady vznikne další pracovní místo, tady vznikne další pracovní místo, na kterém můžu pracovat. Takže já aktuálně se můžu přesunout 6 klerků a to je všechno. Dál jsou to výzkumníci a prýsti, to sem nemůžu dát. Takže 6 populací sem přesuneme z té velké planety, z té planety, kde byl strašně moc, což bylo tohle 100. No. Jo, víte, oni jdou dělat klerky. Máme tam i nějaký ty nezaměstnaný, protože to je dobrý. To je v pohodě. Já nevím, jestli se z robotů, z nezaměstnaných robotů dělá jestli se z nich dělá kriminalita. Protože když máte spoustu nezaměstnaný populace dlouho, tak se začne vytvářet kriminalita, což je samozřejmě blbý. Tady máme taky volný pracovní místa, hele, klerky 3, tak čekejte, uděláme ještě tohlensto, postavíme nějaký tenhle distrikt a sem dáme z té planety další, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak dáme tam i nějaký nezaměstnaný, aby tam byli. Jo, dodělali jsme archeologické naleziště. Sublight speed plus 10% jsme dostali, modifikátor. Oh my god. To bylo nový naleziště, který jsem nalezl... Jo, to bylo tady, to bylo v L-clusteru. Po dlouhý době zase nějaký naleziště. Archeologický, takže počkej, my jsme dostali modifikátor. Armonis... Jasně, 10% sublight speed, ty kráso. By bylo dobré, kdyby tady byl někde vypsaný, že by člověk nemusel jenom takhle najíždět. Jo, kdyby tady byl celý seznam těch 10% tohohle, 5% tohohle, 10% physics, 5 evasion. A co máme? 5% biological pop happiness, 10% mining output, 5% energy, což znamená, že máme 10% energy celkem. To nic. 10% spiritualist ethics attraction, 10% research, 10% unity. Jo, to máme kletbu od šraudu a 10% sublight speed. To je super. Tak, my jsme obsadili tuhle hlavní Elbránu, která je velmi důležitá. Construction complete. Která je velmi důležitá pro ovládání všech Elbran, protože na té galaxii se nachází několik Elbran, který jsou všechny spojený právě s touhle hlavní Elbranou. Takže vy přes tuhle Elbránu, co je tady, blablabla, můžete cestovat do všech Elbran, které jsou po celé galaxii. Co nemůžete, je z jedné Elbrány cestovat do druhé Elbrány. To znamená, tady máme třeba tu kterou mám já tady. Já nemůžu z téhle Elbrány cestovat. Kde další? Nebyla někde další.
tady, do téhle elbrány. Já to musím vzít přes tuhle, takže já musím bzum, bzum. Když obsadíte tuhle, tak vlastně řídíte provoz mezi elbránami. Problém je, že co počítač dělá, že on jenom skáče mezi těma elbránama. To znamená, on se tady objeví a zase zmizí. Objeví a zmizí. Takže vy, když s někým válčíte, tak on vám takhle může procestovat přes ten váš bod tady a může si dělat, co chce. Proto, co já dělám, je, že já umístím většinou flotilu nějakou takhle na dostřel. Takže jakmile se tam objeví nepřátelská flotila, flotila, se kterou já jsem, frakce, se kterou já jsem ve válce, tak ta moje flotila je okamžitě zachytí do souboje a bojuje s nima. Takže jim nedovolím skákat prostě si jen tak volně mezi elbránama. Což je docela důležitý. Pak a... upgrady. Tak, teda formace dokončena. Co je taky sranda, když dobijete L-cluster, je, že tam je spousta nanitových světů. Já nevím, jestli se to liší podle toho, co tam je za frakci. Ten L-cluster může obsahovat různý jako frakce. Jo, tam může být, my jsme měli Great Tempest, pak jsou nějaký, já si nepamatuju ty jména, to, ten, ale jsou tam jiný. A to taky ovlivňuje, co se tam bude dít. A teď nevím, jestli v každý tom případě tam jsou tam tyhle nanitový světy. No, ať tak či tak, celý tenhle L-cluster obsahuje strašně moc nanitových světů. Ty nanitové světy, potom když, když dobijete ten L-cluster, tak vy získáte možnost tyhle nanitové světy terraformovat. Nanit World, Terraform, Continental. Stojí to tisícovku a trvá to, co to je, rok. Vodo, máte pak tenhle ten Expansion Planner, který vám ukazuje, který světy se dají kolonizovat a který se dají terraformovat. Ježíš, tady je kompletně přehled všech ras, no ty, ty krásný. To bych potřeboval i na jiných místech mít tohle zobrazení. Jo, problém je, že tady chybí jedno zásadní tlačítko na téhle obrazovce a terraformovat. Já bych docela rád, kdyby tady bylo tlačítko jako rovnou tady na tomhle seznamu terraformovat. Vybrat si tu terraformaci, protože takhle mě to jenom přesouvá sem. Takže pojďme terraformovat pár dalších planet. A můžeme je tam ty taky tohle Baron, ne, to je taky na nit. Continental. Mír, s kým? Kelzen. Alejandra. A ještě se musí podívat na tu... ještě se musíme podívat na ty vazaly. Vidíte to. Tak. To bude fakt divný žít na takovýhle planetě. To by mě zajímalo, jak funguje jako terraformace. Vy nemůžete terraformovat jakoukoliv planetu. Přece, že jo. Protože ta planeta musí existovat v nějakém tom pásu udržující život kolem té hvězdy. Že? Existuje kolem hvězd existuje nějaký pás, prostě musí to být v dostatečné vzdálenosti a tak dále, záleží na typu hvězdy a blablabla, aby tam byly vhodné podmínky pro život, jako potřebujeme my. To znamená, my teoreticky, kdybychom mohli terraformovat planety, tak bychom mohli terraformovat pouze planety, které jsou v tom pásu, ne? Protože když bych terraformoval planetu tady, tak přece za nějakou dobu se zase vrátí do svého ledového sevření, nebo prostě bude z ní zase nanuk. Nebo když bych terraformoval planetu, která bude blíž, tak z ní zase bude za chuku smaženka, že jo? Nebo jak to funguje tohle, nebo jak by to teoreticky v reálu fungovalo, já nevím, jestli bychom byli někdy schopni, ale asi jo, protože... Ještě jsou někdy ty planety? Tyhle, těch je tady ještě hodně. A to už terraformuju. Dobrý, tak to ono to asi nezaznamenává, ta hra. Tak dobrá, tak pojďme kolonizovat. Kolonizovat. A upřímně pojďme tam dávat ty naše asi, nebo takhle, najdeme někoho lepšího. Víte, co by tady chybí zase? Seřazení podle traitů třeba, nebo výběr traitů, filtrování, tak filtrování. Já bych chtěl někoho, kdo má pop growth 10%, jo? Tady máme, pop growth speed 10%. By bylo fajn, kdybych mohl vyfiltrovat podle traitů. Empire size from pops, ty vole. Chci empire size from pops.
Já myslím, že nemám žádnou populaci, která by měla pop growth a neměla negativum nějaký. Všechny mají nějaký negativum. Worker happiness, slave happiness. To nechci. Nebo tam dáme čistě roboty? To je blbost. To zase nechceme. Se nám zbouřej. A tady už máme jenom 90%. A to jsme my. Zedariáni. Můžeme si takhle, mimochodem, můžeme si, ještě než to budeme kolonizovat, možná, species. Empire species, vlastně jenom my máme spousta species. Tak, citizenship. Máme dva trade body. Ne set rights. Create template. Táhni do háje. A nebo to tam můžeme nechat a můžeme si dát pop growth speed. Tak. A máme to. Můžeme změnit ty preference mimochodem. Takže my jsme psionici. Brutál výzkum. Plus energy credity, plus happiness, spokojenost. Plus jsme inteligentní, takže máme ještě výzkum. Plus se rychle množíme. A máme unity. Jo, to je dobrý. Create template. Tak. A apply template a aplikujte to na všechny Zedariány v galaxii. Těch je 265, mimochodem. Z celé galaxie, z celé naší říše, kde je 2109 populací, je Zedariánů pouze 265. Situation log update. Tak to vyzkoumáme. A pak to kolonizujeme těmahle našima novýma Zedariánama. A my se přesuneme, Zedariáni se přesunou komplet do L-clusteru. My tam vytvoříme naši malou Zedariánskou kolonii. Jenom pro Zedariány. Nikdo jiný tam být nebude. Já tam zalokuju, zamknu tam množení, rozmnožování populací. A vytvoříme Zedariánskou utopii. Ten počítač taky staví strašně divně ty stanice. Dobrá, takže příště my se vrdem do války, pak proti zase Zakplotu, doděláme Zakplot. On už toho moc nemá. A pak Lolehandru doděláme. Aktuálně teda, díky těm vazalům, na ty se ještě teda podíváme, díky vazalům vedeme, máme 84 000 bodů. A za 72 let končí hra. Ještě nebyla krize teda, ta asi brzo přijde. No. Tak, já tady upgradeuju habitaty. Species tampered with. May the spirits forgive us. May the spirits forgive us. Ha, nech nám duchové odpustí. Ha, sakra. No, co se dá dělat? Potřebujeme upravit naše bytí. Tak, kolonizujeme. A ano, ještě si musíme podívat na ty vazaly. Founder spí. Aspoň, že tady je tohle to. Výborně. Tak, kolonizuj to. Ježišmarja, to bude na dlouho. To bude kolonizačních lodí. To bylo. Něčeho jsem měl moc, nevím. Tak, kolonizace. Čeká, že to nezůstane zaškrtnutý. Ještě se při každém dalším kliknutí automaticky bere ta další kolonie. To mají aspoň chytře udělaný. To se musí nechat. Tohle někdo přemýšlel. Pro jednou. Tak. Dobrá. No, vazalové. Máme dva vazaly. Kelzenstellar League a Klor
Vineserian Assembly. Jak získat vazaly? Vazaly můžete získat asi že podmaním si v boji a vazalové se vám taky můžou nabídnout sami v podstatě. Ta rasa, pokud je příliš slabá a vy jste silní, se vám sama nabídne, že by se chtěla stát vaším poddaným, vaším vazalem, vaším subjektem, doslova. A ten přehled máme zde, v kontaktech jsou agreements, a agreements, zde máte seznam všech, já jsem do toho upřímně ještě nepronikl, to včera jsem to viděl poprvé a koukal jsem na to trošku, procházeli jsme to, ale nějaký detaily třeba mi ještě unikají. Takže zde máme seznam našich vazalů. Máme zde několik údajů, a to je lojalita a změna, jako měsíční přírůstek nebo úbytek lojality. Lojalita se pohybuje od minus 100 do plus 100 a ta měsíční změna, to nevím, jestli má nějaký limit. Každopádně ta lojalita v podstatě slouží jako měna. Měna k vyjednávání. My zde máme několik ukazatelů. Resource contribution je jako to, čím přispívají suroviny, příspěvek surovin. Je to rozděleno na ty suroviny, jak je ve Stellaris rozděleno, zde základní, pokročilé, výzkumné a strategické. A ty suroviny vy můžete od vazala dostávat, anebo mu je dávat. U vazala můžete taky postavit budovu. Těch budov je hodně. A my tam máme Ministerstvo pravdy, které za dva upkeep, za dva energy kredity tvoří jeden influence, což je super. Těch budov je tady fakt spousta a ty budovy, vy, jako princip jejich je v tom, že v podstatě je to něco jako vazal vám něco dává a vy něco dostáváte, nebo jo, jako vazal něco platí a vy něco dostáváte, nebo vy tam něco platíte a vazal něco dostává a jo, podobné kombinace to jsou. Takže tady třeba máme Emporium, kdy naši obchodníci, jakožto Overlorda, převádějí energy kredity poddaných, toho poddaného, toho vazala, k nám na výměnu za amenities. Takže za 14 energy kreditů oni dostanou 20 amenities a já dostanu 28 energy kreditů. Jo, je to relativně jako komplikovaný tyhle ty věci už pak, ale určitě si tady do budoucna člověk najde nějakou prostě jednu, dvě, tři budovy, které se vyplatí prostě dávat, že jo. Takže tady je výzkum třeba. Naši jako overlordí akademici přeměňujou spotřební zboží toho vazala na výzkumné body pro oba. To znamená, vazal dává 4 spotřební zboží a dostává 4 výzkum body od každého a já dostávám 11 výzkum bodů od každého. Taky super. No, takže to tady takhle je. Akorát se musím proklikat zase zpátky. Takže to jsou budovy tam. U každého vazala můžete, tady ještě žádnou nemám, ještě jsem se nerozhodl. Pak zde jsou nějaké informace o tom vazalovi, to znamená integrace subjektu, můžete pohltit ten subjekt toho vazala, vy můžete se spojit, že jo, dát se dohromady, prostě sjednotit ty říše. Něco jako konfederace v Total War. Diplomatická svoboda má omezené hlasování, expanze, regulována, konflikty vládce, toho overlorda, obrané pouze, konflikty toho subjektu, toho vazala, pouze obrané, kolik těch holdings budov můžeme mít, jednu, a senzory, nezávislé senzory, takže nejsou nějak propojený. My máme dvě tlačítka, máme trade negotiation a terms negotiation, takže když dáme trade, tak klasický obchod, který je rozšířený o pár nových věcí. My si můžeme půjčovat flotilu od našeho vazala. Konečně můžete nějakým způsobem aspoň částečně něco koordinovat, ale furt tu chybí koordinace typu zautoč tady, přesuň se s flotilou sem, braň tady a takovýhle informace pro umělou inteligenci. To by bylo super, kdyby tam někdy přidali. Možná za nějakých dalších 5-10 let a pár set euro později po pár DLCčkách, třeba se dočkáme někdy. Ale konečně si můžete třeba zažádat od vazala, protože ta mechanika z vazaly byla dřív velmi omezená a
plochá, nic zajímavého. Teď konečně můžete zažádat o flotilu. Zažádáme o flotilu. Jeho opinion, jeho názor je minus 536. Ten názor změníme pomocí, ideálně nemůžete pomocí těchto základních surovin, protože to už měníme pomocí té dohody. Na to se podíváme za chvilku. Ale pomocí dalších věcí můžeme. Koukám, že nemůžete proměňovat nanity ani při tomhle obchodování diplomaci. Zajímavý. My máme spoustu plynů, takže my nabídneme třeba plynů, takhle pár. 1000. Koukám, že to je docela pecka, kolik to stojí celkem. 4460 plynů, my máme 15000 plynů. A dostaneme od nich flotilu o velikosti 68500. Což je samozřejmě velký shit, ale proč ne? 68000, to nám jako moc nepomůže asi. Ale můžete tady prostě takhle obchodovat, můžete si zajistit lojalitu, to znamená, když nám klesá, tak my si můžeme nějakým směnným obchodem zajistit lojalitu. Pojďme to rovnou udělat, tady u tohohle z toho. Trade negotiations, trade action, pledge loyalty, dáme to třeba na 15 let, dáme si tam suroviny, chcete spotřební zboží, já ho mám fakt hodně. Vůbec. Problém téhle série je, že všichni mají všechno. Ekonomicky jsou tady všichni strašně dobře na tom. A všichni mají fakt všechno. Jediný, čeho byl nedostatek, byly minerály a i to je teďka v pohodě už. Takže jediné, co se dá pořádně měnit, jsou tyhle ty strategické suroviny. Takže plyny. To je jenom pár set plynů. To je jenom 260 plynů za 15 letou lojalitu. Dej to sem. To je 2,5 modifikátor. Jo, a teď když to pustíme, tak se to propíše zase. Ježiš, tady nám nějak bují kriminalita. Propíše se to? A mě se to propsalo. Proto. Později až. Já myslím, že to propisuje každý měsíc. No. OK, takže teď máme lojalitu zase trošku vysokou. No, jasně. Pak je tady Terms Negotiation. Terms Negotiation, mně upřímně se strašně nelíbí to okno, který je. Je tam připadá hodně jako odfláklý. Ty tlačítka obrovský, místa tady strašně moc, jo. Nelíbí se mi to. Malý okýnko, mohli to roztáhnout ještě sem, prostě proč, nevím. Bohužel je to tak, jak to je. Každopádně, co se tady dá dělat, je ale super. A vy můžete měnit na základě té loyalty můžete upravovat tu vaši smlouvu vazalskou. To znamená, my máme teďka zakázanou integraci. Když ji povolíme, tak nám to okamžitě sebere 50 loyalty. Takže jako nebudou z toho nadšený. A ještě to přidá minus 4 loyalitu měsíčně. Jo. Tady je trošku matoucí to, že je minus 0,4 lojalita ukazatel. Přitom my už máme 2,1. Možná to nebere v potaz ten dočasný obchodní boost lojality. Nevím. Každopádně... my máme plus 5, takže vlastně to půjde do minusu 4,5. Se odečte, takže proto je tady 4,9. OK. Takže vy můžete mě upravovat tu vaši dohodu, ale bude to starát strašně moc loyalty. My máme tady diplomaci. My můžeme dát diplomatickou, oni mají omezený hlasování, to má nějaký efekty, my můžeme dát limitovanou diplomaci, anebo nezávislou diplomaci. To se jim bude líbit, jo. Tak jim třeba tady, jo, někde jim přidáte, někde jim uberete. Expanze. Umožněna. Sorry, ale nemáte kam expandovat, takže teď už je to jedno. To jim můžeme dát. Tím si je polepšíme, že jo. Nebo tím si je trošku víc přitáhneme. Takže to je taky dobrý tohle z toho. No a tady je ta kontribuce, ten příspěvek. Příspěvek jednotlivých typů surovin. Vy buď to můžete přispívat jim. Takhle. Jo, to znamená... Tady si to píše dokonce. Že Overlord poskytne svému poddanému 15% jejich měsíční produkce. To se odvíjí od jejich produkce.
Takže 15% jejich měsíční produkce bude znamenat, nebo mé produkce, bude subsidy match of their. A já nevím ale čí, to nedává úplně smysl, jestli to je Overlord nebo Subject Production. OK, 15%, 620. Asi nebude moje produkce, protože jídlo by možná ještě tak odpovídalo, ale já mám 156 měsíční produkce minerálů a 15% z toho rozhodně není 210. To vím, na to jsem byl u matiky. No, takže tady si můžete takhle nastavit výzkum, my můžeme samozřejmě dát, ten by jako ocenili hodně, protože výzkum máme spousta, 6000 výzkumů, jako, okay. Takže to bychom by mohli, hele, jo, kdybychom to dali takhle, dáme jim výzkum, to je plus 1, dáme jim expansion permitted, 1,6, dáme jim nezávislou diplomaci, to úplně asi nechci. Konflikty, to se jim nebude líbit, když dáme žádné, aby se neúčastili žádných konfliktů, proč ne? Holdings, to se jim taky nelíbí, že když vedneme. Unifikovaný senzory, to se jim líbí, to budou rádi, když budou mít s náma senzory. No a teďka můžeme dát integration permitted, no a ten měsíční, změna loyalty bude minus 2,4. Jo, takže tady s tím se dá takhle různě pohrát. To je fajn, to se mi líbí ta mechanika, to UI, to se mi nelíbí, to je otřesný, ale to... ta samotná mechanika je fakt pěkná. To se mi líbí, to se jim povedlo. To se musí nechat. Pojďme kolonizovat nějaký další světy. Ať to máme všechno. No já teď už nevím, který jsem kolonizoval a který ne, protože ono se to tady nějak nepropisuje, tak to necháme bejt a uvidíme. Pojďme se podívat na planety nějaký, hele, komerční zóny naše, tak je upgradeujeme všechny. Jo a tady už to mizí, tady bylo 50, teď už je tady něco jsme poslali jinam taky, že jo. Projdeme ty planety znova, koukneme se nějaký pracovní místa, jaký tady jsou. Co tady můžeme udělat? Komerční zóny. Commerce Megaplex. Ale oni jdou ještě dál upgradeovat, myslím, že ty komerční zóny nejdou. Asi nejsem jistý. OK. Ah, výborně. Mega Shipyard. Tou válkou jsme taky, když už tady jsou... Complete. Když už tady mám tyhle ty... Jo, to je všechno. Když už tady mám ty megastruktury, tak tou válkou jsme taky získali megastruktury. Nějaký. Vy můžete postavit od každý jednu, pokud to nezměnili. A... Le? Můžete jich mít víc. A to za předpokladu. To je potřebu telepaty. Že tady máme vysokou kriminalitu. Že tam musíme poslat z nějakých našich starých planet telepaty. Grimora Prime, máme tady telepaty? Tady nemáme telepaty. Hylos Prime, máme tu telepaty? Tady taky nemáme telepaty. Hlavně, že jsem šel všude stavit telepaty. A za to máme dva sluhy tady. Hermites Tertius. Tady nejsou nikde telepati, si děláte srandu, ne? Co to je, Norgon? A tam byla velká kriminalita. Tady je 8 služebníků, ty nic nedělají mimochodem, ty servanti. To je jenom jako... takový... nezaměstnaní v podstatě. Kurňa, já musím vytvořit... No oni se budou hodit teďka na těch nových planetách. Tady vytvoříme asi další komerční zóny. Dividendy. Žoldácké enklávy. To je další nová mechanika, kterou ještě úplně nemám v malíku, takže zatím se nebudu pokoušet i nějakým způsobem vysvětlovat. Tady máme klerka volného.
co sem uděláme. Začínáme docházet minerály lehce. Takže ta stavba těch spousty industriálních distriktů bude docela drahá asi. Já nevím, jestli mi to zbourá budovu nějakou, ale když no, vlastně nezbourá. Ne, možná zbourá, kurně. To nemáme jak zjistit. Já projdu planety takhle, uvidíme, jestli jsou tu nějací kriminálníci volní volná pracovní místa kriminálníků, okej. Hledám worker joby. A Hemtares Secundus je jeden worker job. Tam pošlete klérka. Takže teď musím najít zpátky Hemtares Secundus. Zde. Ale tady chybí 10 klérků. To si děláš srandu, ne? OK. A technici tam chybějí. Co tady chybí dál ještě? Dobrá, to by stačilo. Co to byl Norgon? To byl Secundus? To byl Secundus, tak. Víte to, takhle se to dá jako v podstatě rozházet. Pak ty planety, jsou to taky škatulata, no hold. Bohužel, ale... se nedá nic dělat. Můžete to nechat na počítači? To samozřejmě můžete. Ale... to já nemám rád. On dělá kraviny, ten počítač. A máte v tom pak bordel. A ono samozřejmě od určitýho počtu planet a populací a tak dále, už je to moc asi. Ale já hold rád, prostě mám tu kontrolu nad tím v tomhle ohledu. Jo, bohužel. Já rád tu kontrolu. Takže tady postavíme nějaký jontový kanóny. Zbytek platformy, abychom to ubránili, tu stanici. A začíná masivní kolonizace tady všech nových světů L-klastru. A tím začíná nová éra zenerianské teokracie. A ta bude pokračovat také na streamu v úterý od 19. Z tohohle videa je to všechno, zase dlouhý, mega dlouhý video. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.